Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu budeme přeparávat transportéry převážející peníze. No a aby to bylo jednodušší, tak jsem se pro dnešní video převlíkl za policistu a vzadu v garáži si můžete všimnout policejní Lamborghini, který jsme ukradli několik dílů dozadu. No a pokud jste to video neviděli, tak budu rozhodně rád, když se na to video podíváte, abyste věděli, o co jde. No a já si myslím, že to nebudeme okecávat a můžeme se na to dneska vrhnout. Tak jo, hele lidi, pojďme jinak do vozidla. Jinak máme teda 0 dolarů. Vždycky chceme teda zjistit, kolik si vyděláme tady tím přepadáváním. No a někde na mapě by měly být ty transportéry, už ho vidím, ale tady máme jeden označený, je teda u observatoře. Naštěstí jsem si pro dnešní video vybral Lamborghini, protože minule jsme kradli 5 vozidel. No a já si myslím, že pro dnešní video Lamborghini bude vhodný, protože je nejrychlejší ze všech vozidel. Zapínáme majáky a měli bychom tam být teda za chvíli. Jinak interiér ještě mrkneme na něj. Tak to vypadá takhle, je to pěkný autíčko, prostě Lambo policejní. Tady to myslím si, že je Aventador, jestli se nemýlím. Já ty Lamba moc nepoznám, myslím si, že by to měl být von, no ale máme teda už jenom minutku, takže já si trošku máknu, protože za minutu, dole to vlastně vidíte, tak se za minutu ten transportér despawne a spawne se úplně někde jinde, no a samozřejmě to jsou minus peníze pro nás. Tak hele, poslední 800 metrů jinak do zatáčky si myslím, že wow, jsem chtěl říct, že krásně drží, dobře, tak až tak úplně krásně nedrží. Trošku nám to hodil driftík a já koukám, že ten transportér jede před náma. Tak moment, hele lidi, pojďme teda zkusit mu tady zamezit cestu. Schválně se zastaví, ale policejní kontrola a už po mě jdou policisté. Aha, tak počkej, pojďme rychle zabít. Oni možná poznali, že nejsem pravý, jsem čekal, že to bude trošku jednodušší. Tak pojďme teda umístit C4 takhle tady dozadu. Tak pojďme trošičku dál odstoupit od toho transportéru, odbukneme to bomba a nějaký prachy. Jo, tady nám to teda vyhodilo prachy, bereme a dalo nám to 22 305 dolarů. To je si myslím, že hodně slušný, to je parádní částka. O, tak to se dneska bude vydělávat úplně v pohodě. No a policajti jsou teda před náma, tak já se pokusím dostat takhle sem na louku, ale úplně to asi není vhodný. Tohle auto tady na nějaký offroad a jo, tady je vrtulník, dobrá, takže už mě teda objevili. No tak teda mizíme, už po mně stříleli, nedivím se jim, přepadnul jsem tady obrněnou dodávku s 22 tisícima dolary. Možná jsem čekal v řádech 100 tisíců, ale vůbec nevadí. Tohle asi nebude až tak jednoduchý, jak jsem čekal. Jinak chtěl jsem v dnešním videu přepadnout přibližně 5 těch transportérů, což úplně nevím, jestli stihneme. Oho, to jsou blázni. Ty kráso, dobrý, ale já teda nevím, jak moc nám to půjde, protože asi po většinu po nás půjdou policajti. Pokud se samozřejmě nestane, že ty, kdo převáží ty peníze, nás nepoznají a ty policajti na nás nezavolají. No a vypadá to možná, ale dobře, jo, to je, no počkej, tady je helikoptera, za mnou je helikoptera, makej, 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 sakra, sakra, kam teď, kam teď, jo, jo, vykašlel se na to, paráda, super. Takže teda první krádež, nebo první přepadení transportéru máme úspěšně za sebou. Teď by se mi někdy měl spawnout další a jo, ale to se stalo, takže by měl být někde, a někde tady je, super. Takže lidi, jedeme teda sem, jak je to daleko, hele, kilometr, to bych zase možná mohl zvládnout bez střihu. Máme Lambo lidi, pojďme si trošku to Lambo užít, dáme si chvilinku first person, do prčic. Ty kráso, já možná, ty bláho, vůbec nevím, kde to jsem. Jo, tak first person asi s tím Lamborghini není úplně ideální nápad. Jo, tak já si možná ten first person upadávat nebudu, mám teda auto trošku zničený, já se teda asi opravím na další krádež, protože jo, řídím jako prase, to Lambo je rychlý a to není úplně dobrý. A hele, borci zase jdou před náma, jedou, paráda. Tak já tady zase udělám teda blokádu, tak hele, pojďme tady zastavit, tak schválně, hele, teď tentokrát proti nám nic nemají, takže frajeři, prosím vás, hele, policie, jo, potřebuji váš trak, tak já ho zkusím takhle vyhodit, tak frajere, já nevím, jestli má zbraně, ten mě fakuje, mají zbraně, ej, kámo, ok, mají zbraně, dobrý, a já nevím, kde je frajer, jestli po mně půjde. Tady je, pojďme ho zabít, dobrý. A policajti tentokrát jsou v pohodě s tím, dobrá. Tak zase teda pojďme odbouknout zadní vrátka, teda zadní vrata, ty odjeď, ať tady nikoho dalšího nezabijem. Dobrý, máme to, a kolik to bude tentokrát? A máme to za 14 tisíc, to je trošku míň, ale pozitivní je, že po nás nejdou policisté. No tak paráda, ono možná, jak jsem tentokrát na něj hned nemířil, tak oni možná nestihli zalarmovat policii, takže to dopadlo dobře. Tak já můžu se asi rovnou počkat na další transport, no a uvidíme teda, kde se zjeví.
Tak a další transport převažující peníze se nám teda objevil někde, jo, tady, ale já jsem nalazil checkpoint a tentokrát myslím si, že my pojedeme za ním, že asi tentokrát nepojede před náma, tím pádem ho asi nebudeme moc přepadnout tak jako klasicky a zkusíme to tentokrát trošku jinak. Možná ho zkusíme trošičku jakoby jako policista zastavit, tak zapínáme majáky a pojďme na to. Měl by mi tady ty uhnout, jo, všichni mi uhybají, je to dobrý. Takže jsem rád, že mi věří, že jsem fakt pravý policista. To je důvod, proč jsem si to lambo vzal a tady to máme. Hele. Tak schválně, hele, já ho také zkusím zastavit. Hele, tamhle ten taxikář mi tam tvoří dobrou blokádu. Já takhle po něm hodím C4, dobrý. On se mi rozjel, tak to pojďme odbouknout. Super, máme to a zase teda policajti, dobrá. Tak bereme prachy 25 000 a oni o tom ani neví. No tak paráda, ale asi tady na mě někdo teda zavolal policisty, protože mám teda zase 3 hvězdy hledanosti. Většinou teda dostávám 1 až 2, ale asi jde o celkem slušný balík peněz, tím pádem se dostal rovnou 3. A vezmeme to zase trošku offroad, policajti všimnou si mě. Ne, hele, ty kolem mě projeli úplně v pohodě. Tak pokud zase na mě nevyšlo helikoptéru, tak by to mělo být úplně v suchu. Tam, kde se to stalo, tak vlastně oni dole tam vlastně zastavili a pátrají po mně, že jo? Ale já už tam dávno nejsem, takže super, takže myslím, že to tentokrát vyjde, jako si myslím, že hodně slušně. No a můžeme se teda rovnou připravit na další krádež. Kolik mám vůbec ještě C4? 22 a AKčka, tak to mám ještě hodně, že jo? Myslím si, že toho mám ještě dost. A je, helikoptéra, lidi, helikoptéra. To není dobrý, nakonec si teda zavolali, asi aby mě našli, takže pojďme, mizíme. Jak říkám, hledají mě zase dlouho, měli bych to už zvládnout. Ty jo, já jsem si dal dobrý skok a už to nechali, super. Stoj. Tak super, a už se na to vykašlali, paráda. Tak, tentokrát jsme teda tady na venkově a ten transportér by měl být teda zase naproti nám, jo, aha, tady ho vidím. Tak, pojďme to zkusit, hele, pojďme ho zkusit zase se nějakým způsobem jinak. Tím pádem, co když to zase otočím tudy. Tak, hele, počkej, oni se na to možná už vykašlali, jo, tak moment, hele, tak tentokrát je zastavíme takto. Hele, borci, nazdárek mě se fakuje, tak smůla. Tak, tebe jenom takhle vyhodím, mám stangan, nemám co, že bych ho jenom omráčil, má pistoli, půjde po mně. Jo, tak kámo, je mi líto, tak tebe úplně nenechám, tak pojďme zase teda přepadnout. Tak jdeme dále, odpalíme to, tak kolik to bude tentokrát schválně, hele. Tentokrát to je za 11 000, to je zase jako docela málo. To je zatím jako regulérně nejméně, co jsme dostali a máme celkem 69 000 dolarů a pokud se nemýlím, tohle je teda už čtvrtý transportér, takže nám chybí už jenom jeden a myslím si, že teda cílovou částku 100 000 dolarů za 5 transportérů asi nezvládneme. Takže já počkej, ale tentokrát jsem tady momentálně v poušti, jde po mně i helina. Takže tentokrát jim asi zdrhnout nebude až tak jednoduchý, tady v poušti přesně nevím, kde se můžu schovat, možná tady hele na letišti, myslíte, že by to šlo? Schválně rovnou vyzkoušíme maximální rychlost tohohle toho Lamborghini a vypadá to, že to je něco kolem 242 km, ale 257, jo, to je slušná rychlost. Ale já teda vůbec nevím, kde jim tady jako, kde si jim schovám, protože, jak říkám, zase poušť, Lambo, to nejsou moc dobrý kámoši, to nejde úplně k sobě. Ale oni, hele, tamhle někdo pronásleduje vpravo, oni samozřejmě jdou jakoby po silnicích, ale skáče to, když už tak to skáče hodně slušně. A, ne, přede mnou, otoč to, kámo. Jo, toho jsem si nepřijmul, oni jsou tamhle vepředu. Tady je helikoptera, tak teď mě asi objeví, protože tady jim asi nezdrhnu. Z jedné strany helina, z druhé strany hlídka pozemní, silniční, takže to není úplně dobrý. Co někde tady, hele, tady by to možná nebyl špatný nápad. Ta helina je tamhle, ono to stočilo tam doleva, takže když se schovám někde zhruba tady, tak by to možná mohlo, hele, projít. Ne, helina to stáčí, ne, není to dobrý, pojďme tudy. Co nejdál z těch jejich radarů, a už to vzdali, paráda, dobrý. Takže tady máme i čtvrtou krádež úspěšně za sebou, tady jsou ty policajti, kam jedou, hej, počkej, ty jsou nějaký rychlí. Pojďme je zkusit předjet, ty to jako napálili celkem slušně. Hoši, nazdár, tady Lambo, policajní čus, čau, no a kde se nám spawne další, měl by každou chvíli, ale už se nám spawnul, paráda. Takže se nám teda už spawnul nějaký další, na dálnici, no výborně. Tak pojďme tentokrát teda jet na dálnici, to bude teda úplně poslední transportér v dnešním videu. Tak kde pak ho máme, ale on je docela rychlej teda, nebo já jsem asi hrozně daleko. Máme na to ještě minutku, hoši, uhněte mi. Policie, bacha, z cesty, tohleto je důležitý zákrok, musíme tady zastavit tento transportér a zastavíme nebo ne. Všichni mi zastaví a on mi teda nezastaví, protože asi on ví, že přiváží peníze, má tady nějakou prioritu, tak ho zkusme zastavit. Tak brzdi. Tak super, takže hoši. Ale klasicky teda přepadení, takže ale, já ti zase vyhodím, ty asi po mně půjdeš, předpokládám, nebo nepůjdeš. Máš zbraň, jo, takže máš zbraň, dobrá. A co ty?
Jo, tak ty jsi zdrhnul, no tak teď to bude náročný, tady se rozsekal borec s motorkou, moment, tak počkej, kde on je tady, takže já ho zkusím sejmout, řekl jsem sejmout, dobrý, mám to, tak zase umístíme teda tady C4, tak kde jí tam, pořádně, tak a schválně kolik to bude tentokrát, wow, kruci, tentokrát je to 14 000, nic moc, ale já jsem odbuchnul i tady to auto, to jsem úplně nechtěl, to jsem si neuvědomil. Tak jsou mi teda za zadkem i helikoptéra, takže tentokrát to asi nebude jako úplně lehký, asi si teda uvědomili, že teda pátá krádež, to už je fakt jako asi jeden člověk a to je asi vážný. No jo, ale kudy, já jim tady zdrhnu, sakra, bacha, uhni. No, ale už mě teda dobře prostříleli, další policie, no ale ty se mě asi jen tak teda jako nepustěj, ty jsou jak klíšťata. Takže já nevím, no proč to byl další polda, já jsem myslel, že to je nějaký obyčejný auto. Tak když to vezmu tudy, no tak si dáme asi honičku ve městě, ale ve městě jim asi normálně nezdrhnu. Wow, ježišmarja, já jsem někomu zničil zahradu, to jsem nechtěl. No, tak tohle bude ale fakt jako reálně zajímavý, já přesně nevím teda, kde se jim tady schovám. Protože helina, všude jsou prostě hlídky. No, wow, tak ale to lambo je hrozně rychlý, to je mega rychlý teda. To je šílený, ale teď to možná vypadá dobře. Teď tady vidím okno, pojďme. Pojďme tady na tu, že jo, na louku. A to je dobrý lidi, tady to bude v pohodě. Já vypnu teda se majáky. Helena je zmetená, Helena je tamhle vzadu. A když jim teda zajedu někam zhruba sem na to staveniště, tak si myslím, že by to mohlo být OK. Tak tudy ne rozhodně, tudy fakt ne. Když se neotočí ta helikoptéra, tak hlídky by sem neměly dojet včas, takže by to mohlo být v pohodě a Helenu teda nevidím, takže se na to možná už vykašlou, ale auto je teda krásně zničený, jo, za tady těch pět vykrádaček nebo přepadávaček, s tím, že jsem teda to auto asi dvakrát opravil, takže to je slušný. No ale já se jim teda zkusím zajet aspoň tady ten kontejner, protože už sem jedou hoši, ale už sem jedou. Ty bláho, tohle bude náročný, tohle fakt nebude, moment, nebo se na to vykašlali, počkej, já půjdu takhle sem, jo, hele, jo, vykašlali se na to, paráda, dobrý, tak tohle bylo vofous. Každopádně přátelé, teda za 5 přepadání transportérů jsme si vydělali nějakých 83 858 dolarů, Franklin je solidně teda zničený, auto taky, ale doufám, že vás to videjko bavilo, máte všechno v popisku videjka, no a těším se u dalších videí, mějte se hezky a zatím, zdarec.